Nazdár. Tak ještě bych si chtěl zhodnotit. Johle, mňam. Ohoho. Tak se mi to líbí, je. To je krásný masakr. Tak se mi to nakonec povedlo, ani jsem nechtěl. Já jsem chtěl ještě zhodnotit tyhle ty Londýny, ale já si teda zajedu někam, kde bude klid. To se asi jen tak nestane. Já jsem si jen tak zajet na parkoviště, kde bude klídek, na pokec. Tohle se stalo, no, už po mě jdou tři. Hele, tady mezi baráky bych to mohl střihnout někam, tam se policajti bojejí. Co je tady? Taký barák, dobrý. Tady to střihnu takhle nenápadně sem. Tak. Takže, na zhodnocení tady máme Londýn 1969. Co bych k tomu řekl? Oproti GTA 1 je to stejný, ale jiný. Má to trošku jinou grafiku. Co mě překvapilo, je ta grafika těch aut. Oni mě provokujou. Uši, vy nevíte, kdo já jsem. Co mám teďka na triku? Uniknul jeden. Ještě mi tady oblejzá auto. Kde seš? Tak. No. No to taky, já prostě nemám klid. Tady jsem tak dobře, já na nich zaparkuju, když to chtěli. Tak. Tak, kde jsem to skončil? Já jsem ještě ani nezačal. Jo, překvapila mě ta grafika těch aut, že to... Samozřejmě ty auta jsou zpracovaný jinak. No co to je? To už si ze mě dělají srandu. No narovnej ještě ty, tak. Uňa! Tak, teď už nás bude klid. Tak. Něco tam houká, to vypadá jako sanitka, to je dobrý. Radši zajdu ve zároch. Ještě je tam slyšet. Tak, dobrý. Takže, ty auta, že ta grafika je změněná všech aut, že jsou tam jiný auta, ale že má i jiný takový styl, takový plastičtější, prostě jiný než má GTA 1. Takže to se mi zdálo trošku divný. Tady budu v klidu. Trošku divný, ale je to jiný, takže je to dobrý. Že je to změna. Co se mi tam tady nelíbilo, teda tady tohle je 61, já mluvím zatím o 69. Co se mi tam nelíbilo je, že poldové jsou šediví, takže se hodně pletou s normálníma lidma. A ještě jsou stejně šediví jako zdravotníci, takže když někde běží zdravotník, tak si můžu myslet, že je to zdravotník, ale je to zrovna polda a zabásne mě. Potom, ještě co jsme tady nevyzkoušeli a proto jsem failoval furt tu jednu misi v té části, jak jsem přijel k němu a on rychle zdrhnul nějaký člověk, který tam na mě čekal. Tak jsem odjel, vzal jsem si samopal, přijel jsem a on zase rychle zdrhnul a failo mi to. Co to je? Není to polda. Já si běžel zpátky. Co měl nechat, no? Ne, to je zdravotník. A proč běžel jsem? On je tam oživuje. No, no nic. Tak v té misi se to mělo udělat tak, že tady je totiž nová funkce, že když se sebere nějaký power-up, tak samopálem se dá střílet z auta, že se nemusí vystupovat. A tak se to mělo udělat, že jsem měl zastřelit rovnou z auta. Ale to mi nikdo neřekl. Nebo možná mi to řekli v těch jejich zakódovaných zprávách. No každopádně jsem to teďka zkoušel a bez té mise nebo bez toho power-upu to nejde. Takže smůla, neukážem si to. Potom, co se mi tady líbilo, že změnili ty lakovny. A změnili je tak, že jsou průjezdní. Že se dají
Myslím, že mají větší vchod a východ, takže se tam nemusím trefovat do té jedné garážičky uprostřed. A dá se to projet skrz, takže nemusím se tam trefovat, zase vyjíždět. Takže to je super, že to jenom projedu a hotovo, vymalováno. To je parádní. A samozřejmě grafika je jiná, je nějaká londýnská, mně se tenhle Londýn, tenhle ten styl moc nelíbí, ale jako dobrý, aspoň je změna. Ty černé silnice, to je taky docela rozdíl oproti GTA 1, kde ačkoliv ty silnice ve všech těch městech byly trošku jiný, tak byly furt světlý hrozně. Takže to bylo hodně přehledný. Tady je to takový temný, tmavý, depresivní, ale fajn. No. A teďka ale přejdeme k Londýnu 1961, to je ten Mission Pack 2. Tenhle Mission Pack 1 bych řekl, že je v pohodě, normálně, jak bych si to představoval, dobrý, parádní. Ale 1961, to je naprosto nejodfláklejší díl ze všech GTAček, co existují a budou ještě existovat, i když jsem je nehrál. Nechápu, respektive já to trošku chápu. Oni udělali úplně nový auta, zase nová grafika, furt stejně takováhle zakulacená, ale vyměnili je a dali nový auta. A mně to připadá, jako by někdo chtěli udělat další mission pack, tak řekli, jasně, uděláme nový auta, tak oni udělali auta, dodali je někomu a řekli, a vy udělejte mise a hotovo. A jim se to nechtělo dělat, nebo na to neměli čas, nebo je to nebavilo, a odflákli tady ten humus, co tady je. Protože jinak nechápu, proč by všechny auta předělávali. A předělávali si s tím takovou práci a pak vymysleli jakou blbost. A samozřejmě oni tady udělali 4 hlavní telefony. Jeden mobilní telefon, nebo mimo, a potom ještě 2 v autě speciální. Ani to nejde udělat tak, že se splnějí, to jsme viděli, že když splním prostě o jeden míň, ani nemůžu splnit všechny, tak už mi to skončí a konec. No a takže málo telefonů, nechtěl jsem to vymýšlet, ale proto, aby to se dalo hrát díl, asi si mysleli, když nevymyslí už, já nevím, hodně, nějaký 4, 8, 12, já nevím, 15 třeba telefonů misí nevymyslej. Tak si řekli, na to kašlem, uděláme jenom 4, tady nějaký 2 v autech, které stejně nepůjdou, a jednu. Ale to by měli ty lidi moc rychle hotový a bylo by to jako, hned by to dohráli. Uděláme to hrozně těžký. Tak dali tam strašně krátký časy na to všechno na čas a strašně krátký. Takže se to nedá stihnout. Dá se to stihnout jenom v tom případě, že vám nikdo nevěde do cesty náhodou. Tak nějakým omylem se to stihne. Prostě odfláklý, hrozný, hrozně těžký díky tomu, že to nejde pořádně udělat. A týhle odfláknosti, odfláknutelnosti svědčí i to, proto svědčí, že tady prostě po městě jezdí normálně formule. Běžně, jako běžný auto si tady jede formule. To přesně bylo určitě dělané tak, že tady jsou speciální auta, tohle jsou formule, jsou nějaký speciální mise, to bude zaparkované někde tamhle za rohem, tam si to budeme se člověk vzít, to pojede hrozně rychle a bude to nějaká speciální mise. Oni se na to vykašlali, dali to úplně jako normální auto, takže si to tady jezdí běžně, jako v běžném provozu se jezdí formule, úplně nesmysl. No a ještě, aby to nebylo, když teda, aby to ten člověk stihnul, když je to na takový krátký čas, tak dáme všem autům strašné rychlosti a ještě tam dáme bonusy jako power-upy, které budou dávat další rychlosti, turba, aby to pořádně jezdilo. Takže to vypadá jako nějaká načítovaná hra a samozřejmě, když používáte normálně cheaty, tak si tím tu hru zkazíte a je to úplně nesmysl. A tady je to nesmysl nenačítovaný díky tomu. No, to bychom měli teda rychlost aut, málo misí, nesmyslnost, že tam jezdí formule běžně na cestě. A vzniklo z toho podle mě nejhorší a nejtěžší díl, jaký existuje. Ani bych to nebral za nějaký normální díl, to je prostě odfláklá věc, kterou podle mě dali někomu udělat na koleni, a aby to nějak jenom splácal dohromady, že to asi museli udělat, třeba to měli ve smlouvě, nevím, nějaký 2 mission packy, tak prostě to nějak splácejte, aby jsme to měli z krku a hotovo. Takže tohle je rozhodně nejhorší. No a takhle bych to asi zhodnotil. Tohle bych nikomu nedoporučoval hrát, tenhle Mission Pack 2. A ten Mission Pack 1 tomu, komu se líbilo GTA, líbilo GTAčko 1, tak tomu bych to mohl doporučit, protože je to prakticky normální, akorát, že jiná grafika a jinak podobná hra. Takže takhle bych to zhodnotil. A teďka se vydám teda
tady zakončit tuhle tu éru GTA 1 smrtí. Projedu se tady po městě. Taky jedna z věcí, co je škoda, je to, že do toho Londýna, vlastně ten 1969, přidali mapu, ale nedali, vůbec ji neumožnili hrát pro jednoho hráče. To je jenom multiplayerová, takže vůbec nevím, jak vypadá, což je škoda. Abych to když tak zkusil ještě nějak spustit, jenže já myslím, že jsem to zkoušel a ono, jak nejsou ty servery, nebo jak se, když se to nespojí s někým, tak se to ani nenastartuje, takže se na ně ani nemůžu podívat, jak vypadá. To škoda. Mohli tam vymyslet pár misí. Už mi to rachtá, takže za chvíli umřu a bude konec. Tak si do mě dubni. No ještě... Když on vystoupí. No, konečně. Tak se mi to líbí, od Napolda. No, tak to by bylo zhodnocení GTA 1 Londýn Mission Packů 1 a 2. Příště se podívám na GTA 2. Ta bude naprosto perfektní, si myslím. Doufám, že mě to nesklame. Protože vždycky jsem to měl za to, že je to perfektní hra. A jestli teďka se zklamu, tak to bude špatný. To bych nerad. Tak čau.